Přeju vám krásný pondělí, i když to venku moc hezký není, nevím, jak je to teda u vás, ale u nás je zataženo, šedo a úplně neskutečně fouká, takže celou noc, co jsme spali, tak to úplně bouchalo do toho baráku, protože my ještě spíme s otevřeným oknem, takže to bylo jako ještě víc než normálně. A teď jsem akorát, jsem už nachystána do práce. Ještě si tady dopijím svůj čaj. Nechtěla jsem ten vlog zase začínat v autě, protože nevím hlavně, kolik by toho bylo slyšet. A vzhledem k tomu, že jsem včera stříhala ten vlog, co uvidíte, vy už jste viděli snad, ale jakoby vyjde dneska, tak já jsem šla na tom, nebo u nás tady utkolo toho pole a hrozně tam foukalo, mi to vůbec nedošlo. Ale tak jsem trošku bojovala s tím zvukem, tak snad tam něco uslyšíte, no, snažila jsem se jakoby ty vedlejší hlasy, nebo ty zvuky jakoby trošku stlumit, ale pak mi přijde, že ten zvuk je takový jako echoey, já nevím to říct česky, takovej, jak kdybyste mluvili v nějaké místnosti, kde nic není, takže se to jakoby rozlíhá, to bude asi ono, no, ale tak jako lepší, než kdybyste slyšeli jenom jak venku fouká, že jo. Já jdu do práce. A chtěla bych se odpoledne ještě stavit někde rychle, no, v obchodě, ale fakt jako třeba na 5 minut. Už mám sepsané i seznam věcí, co potřebuji koupit, protože bych si dneska chtěla udělat další těsta, nebo já jsem zatím dělala jenom dvě, ale a to jedno, ten tyto. Jste první, se kterým mluvím dneska ráno. Ale chtěla jsem říct, že jsem dělala zatím akorát ty perničky, ale to bylo takový jako malý množství, jenom aby nám to tady tak jako ovonilo být. A teď jsem o víkendu dělala ty Rafael kuličky, ale tak to jako máte na to, že o 2 přísady a ještě se to nepeče, takže to je fajn. A chtěla bych dneska udělat takovou tu základní klasiku, což je, jsou vanilkový rohlíčky, linecký, znovu udělám asi ty perničky a ještě tam podle mě mám nějaký išelky, to vždycky dělala babička. Ty byly výborný, ale tam je pak hrozný patlání, když dáváte takové vlastně ty 2 kolečka dohromady s tím krémem, ještě to musíte namočit do čokolády a ještě tam to dáváte mandly. Tak to ještě promyslím. Jo, a Honza chtěl vosí hnízda. Tak ty jsem dělala minulý rok poprvé úplně. Já jsem ji nikdy nedělala. Doma jsme s mamkou taky nikdy nedělali, protože to u nás nikdo nejí. A tak prostě mě v životě od žádného těsta tak nebolali, protože to podle mě musíte hnout asi 20 minut nebo i dlouho. Takže to bylo jako masakr. A pak to nastrkávat do těch formiček. Ještě když tady vlastně minulý rok bydlel s náma, ten spolubydlící, tak mi s ním pomáhala jeho přítelkyně, Luca. Tak to byla úplně zlatá, protože podle mě, kdyby tady u toho se mě se mnou nebyla, tak to normálně vzdám a řeknu Honzovi, hele, tady máš to těsto a směsi to takhle. Takže letos jsem tady na to sama, tak doufám, že to zvládnu, no. A přesně jak jsem řekla, že budu asi dělat ty vlastně hnízda, tak se přidal i můj táta. Tak udělej dvojitou dávku. Kam to ví, že jo? Oni vůbec totiž pánové neví, co to je jako za práci. Oni si myslí, že to je jako pak od ním kolem přijdou a jenom dojí, že jo. My jsme ty, který to ještě se s tím potláme. Takže dneska bych si chtěla udělat ty základní 4 nebo 5 těst. A možná, pokud se mi to povede a budu mít ještě čas a hlavně náladu, tak možná si rovnou i nějaký udělat, abych je třeba mohla po případě zítra zdovit. Tak uvidíme. Ono to linecky je jednoduchý, že jo. Máte pak akorát rybízovou marmeládu, u těch vanilkových rohlíčků. To asi nechám na zítra, protože se mi úplně nechce skapat let ještě s
těma rohlíčkama a to pak vlastně dáte hned do cukru a pak se to vám dá je ty vosní, tak to stejně přístuhnout. Perničky, tak to je klasika, že jo, to prostě musíte nazdobit. Nebo samozřejmě i nemusíte, že jo, pokud se vám nechce. No a ty išelky, tam je ten krém, no. A takže to budu mít takhle a ještě bych chtěla za to zkusit jako nějaký nový. Minulý rok jsem si jich pár vybrala, ale pak jsem to vzdala. Ale letos jsem zatím teda dělala ty Rafaela, ty jsem teda nikdy nedělala, ale to je fakt jako jednoduchoučky, to fakt jako člověk, když potřebuje, podle mě i možná, že máte třeba nějaký malý dítě, tak to je ideální na zabavení. Ten bude tak zapadlaný, že... Ale jako, že to je jednoduchý, že se nespálí, nemusíte se bát jako ničeho v kuchyni, tak jsem namyslela. A vlastně navalíte kouličky, doslova. No a ještě jsem včera koukala, že bych je možná udělala ještě v karamelové verzi. Nebo se slaným karamelem. Takže vlastně akorát místo toho salka dáte karamelový salko a trošku soli. Aby to nebylo tak sladoučky. No tak uvidím, protože už se tady vykecávám asi 6 minut. Jak to teda dopadne, hlavně musím zapomenout zajít do toho obchodu, což nebude u mě velký problém na to zapomenout. Takže to si pokusím někam napsat. No nic, už se tady nebudu vykecávat. Jedu do práce. Tak my jsme doma, nebo já už jsem doma. A byli jsme akorát se teď to už vyčurat venku, viď? A vzhledem tomu, že je podle mě něco okolo 6:45 a je to asi po druhý, co dneska s váma mluvím, tak vám aspoň ukážu, co jsem koupila dneska na svoje pečení a ještě tak jako něco navíc, protože jsme o víkendu nikde nebyli na žádném nákupu a už toho doma moc není. Počkejte, já rožnu. Takže vám ukážu, co jsem koupila. Okurku. Sýr Aydan, protože dneska budu dělat francouzský brambory na zítra do práce. Takže i cibuli. Olešinský tvaroh, ten měkej. Majonézu. Jednu zlatou hanu. Jednu smetanu na vaření, jednu smetanu na šlehaních, protože mě přijde, že tohle se hodí vždycky doma mít. Dvě hořky čokolády, protože já když ji koupím, tak ji většinou moc zasní jen tak. Takže ji budu muset někam schovat, protože to mám na pečení. Pak jsem koupila holandský kakao na cukrový. Kokosový mlíko. Třtinový cukr. Klasický olej, jenom obyčejný. A pak tu mám akorát už dvě hladké mouky a jeden moučkový cukr. Zase na pečení, protože dneska bych se fakt to chtěla bych si to všechno napatlat, ať to mám hotový na začátku týdne a popřípadě v týdnu pak už budu dělat jenom jakoby pečení. Ale dneska si to chci napatlat, teď to mám hotový, protože mi to přijde, že to je to nejhorší, co vás pak v tom čeká a pak ještě někdy občas to zdobení, když je to fakt jako šílený, ale... Tejouši! Tejo, kdo tam je? A... Říkala jsem si, že by bylo fajn, nebo... Abych to tak jako nějak obzvláštnila, tak vzhledem tomu, je to, tady už je to prázdný, takže můj kalendář už je tady, jak tak koukám, že bych se s váma otevřela každý den jedno okýnko toho adventního kalendáře, co jsme dostali od Honzový mamky. To je pro mě. Ne, to je uši. No, dík. Jo. Takže my jsme dostali takovýhle kalendář každý. Vidím, že Honza už to dneska pěkně otevřel si ty svoje. Takže já jsem si včera otevírala jedničku, takže si jdu dneska otevřít dvojku, jestli ji najdu.
Jo, tady je. Teď mi to už tady takhle celý rozerval, kdyby se vás to zajímalo. Co to už je? To je pro mámu, to je moje. Ty jsi teď dostal dentálku. To bude dobrota. Už se na to těším. Tak, já jsem se dopadla s těma dvěma těstama a myslím si, že pro dnešek to bude asi všechno, protože normálně já už necítím ruce. Jsem teď v koupelně, protože Honza kouká na seriál a má to docela nahlas, tak abych vás nemusela překřikovat. Takže jsem dělala dneska akorát to těsto na ty vosí hnízda, to jsem normálně musela padlat rukama asi 15 minut, takže úplně jsem pak měla úplně v nich už křeče. A teď jsem ještě rychle dělala ty vanilkové rohlíčky, takže to bylo docela v pohodě, ale už jako fakt mě bolí ty prsty, takže pro dnešek to bude asi všechno a zítra bych už je chtěla jakoby dodělat, dopíct a dodělat do těch formiček. Takže to bude můj úkol na zítra a asi bych ještě chtěla zítra zkusit další dvě. Uvidím, kolik budu mít surovin, protože jsem to trošku asi podcenila. Úplně vždycky já zapomenu, kolik toho pak je člověk jako potřeba si koupit. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Bylo to takový klasičtější den. Moc jsem toho dneska nestihla, ale prostě udělala jsem to, co jsem chtěla teoreticky udělat. A do toho zbytku si pustím zítra. Doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě začnete odebírat na mých sociálních sítích, na Instagramu, případně tady dole na YouTube a uvidíme se zase zítra.